A Martina, hle. Já bych na to dal docela. Už to zatáčí? Jo. Nazar. 14.4. Zero calories. 15 kilos bar. 10 kilos, 2.5, 1.25, 0.5. Altogether 43.5 kilos. 7 kilos medicine ball. To zmizelo? Jak si zatáhni a nech to znovu to. Co? Co zběží? Kolik si to? A víš, si dva řece? Já bych znal všem zvuky, jo. Dva dvaci, dva patnáct. A nakolik si, ale kolik si tam ukazovalo ten čus pod sebou hodinovou? Už 16 let, nevíš? To je to největší, co jsem tam byl. Já jsem koukal věcí, že pak jsem si jenom počítal, že jsem říkal jedna, dva, tři, jak mi počítali se ty kalorie. A za začátku se mi podařilo hodit i dvě kalorie. Jo? Na 8, pak 10, nebo vládím jenom dvě. Dvě makra. To je vládně moc slavně super, ne? Ty vole. Jak jsem k tomu šel a byl jsem tady, tak jsem to hodně vyšel. Já jsem si říkal, ty vole, má 20 teřin. To už se zabere. 20 už jsem si říkal, že už je to já jsem si už 40 kalorie říkal v tom otočení, tak nevím, jestli to bude dobré. Hele, Terka tam nejde vidět, to je paka. A ty nikdo neviděl, ale... No právě. Abyste se tam nestřídali. Dejky. Otevři plamenu a dejky kusou. Thank you.
Rukavička, opatrně. Po třech? Pojď klidně po jednom. Ty říkáš, že to minule nedodělala vůbec, ne? Čau. Oj, jau. Co s ní chceš? Tak běž víc tam doleva. Tak pojď, pojď, pojď. Jo, pojď. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Super, fakt je super ještě, no? Pojď. Tak tyto věnce nečí. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď Yeah.
Tak, pojď. Není? 28. Na ten pohyb, jak ho udělá. Na ten pohyb města, jak ho udělá. Tak pojď, 50. Jo, je to šopno. 50, tak pojď, pojď. Tak šup, nejde pojď po to. Michy. Tři. Minutu. Čtyři. Pojď. Dejchej, nadechni se. Pojď 20 vteřin. Ještě. 16. A ještě jeden, onem. Prvá.
Thank you.